Hezké, hezké šumavské místo, líbí. Tak já mám jeden krásný tip, a to je vesnička Dobrá. A já si myslím, že to je nejkrásnější vesnice na Šumavě. A já mám pocit, že se tady odehrálo hodně příběhů, ale jejich vyprávění by překračovalo rámec. O tom je třeba načíst knihy. Ale prosím tebe,